probuď domy. Sešli jsme se dnes, abychom oslavili barevnost a společnost beze strachu. Strach je emoce, která se dá velmi lehce zneužít. Pokud máme strach, snižuje se naše schopnost nad věcmi přemýšlet v souvislostech, jsme lépe zmanipulovatelní a hlavně poslušní. To moc dobře vědí ti, kteří strach a nenávist šíří, ať už pod rouškou židovského spiknutí, romské nepřizpůsobivosti nebo islámské invaze. Jsou to ty stejné tendence, které jsme pozorovali v minulosti už několikrát. Ostatně stejní lidé, kteří pořádají pochody proti uprchlíkům, organizovali i pogromy proti Romům zde v Ostravě. Odmítáme zjednodušené chápání situace, které klade rovnítko mezi islám či imigranty a fanatismus teroristických skupin. To, že se snažíme vystupovat proti xenofobii, ještě neznamená, že schvalujeme kterýkoliv z teroristických činů, jež se v poslední době odehrál nejen v Paříži nebo v Bruselu, ale také třeba v Turecku, Pakistánu a na dalších místech ve světě. Stejně tak neschvalujeme terorismus, který tady už dnes máme. Tím terorismem jsou silice fašistické tendence společnosti a otevřené násilí neonacistů. Napadení kliniky, výhrušky smrti mnohým aktivistům, prezidentovo schvalování policejního násilí. To jsou všechno známky toho, že teroristé jsou mezi námi a zakrývají se slušností a hrdým češstvím. Jsme v regionu, který má ale blízko i k rasismu, který je mnohem více skrytý. Je to rasismus institucí a firem, jako ta, před kterou momentálně stojíme. RPG byty cíleně vylučují chudé lidi a romskou komunitu do segregovaných domů a čtvrtí. Ty jsou pak jednoduchým terčem slušných Čechů, jednoduchým hromosvodem pro vztek, který mnozí z nás cítí. Ten vztek je mnohdy oprávněný, ale míří na špatné cíle. Jak to, že zastánci pevných hranic neprotestují proti firmám, pro které žádné hranice neexistují? Které přelívají kapitál podle toho, kde se jim to hodí, podle toho, který daňový ráj je zrovna v kurzu. Jejich nenávist vůči slabým a potřebným nám přijde zbabělá a pokrytecká. My jsme tady proto, abychom hlasitě řekli, že se nebojíme. Že se nebojíme ani těch, kteří šíří nenávist a zlobu, ani těch, kteří využívají mnohem sofistikovanějších metod, které zlobu a vztek vyvolávají. Veřejný prostor nepatří nacionalismu a fašismu. Ostrava